to je tam to, že tu letku. Teda. No jo, jo, tam, ten tam je, koukej. Tady byl i to. Ne, to nevidíš. To cítím kvá barvu. Tam, tam ty čtvrze. Ty jsi minulý rok, že tady bylo? Ne, minulý týden. Já jsem to tady natočoval. Něco kmenový. Tak to je asi to. Asi. Nože, dobré odpoledne, dámy a pánové. Vítáme všechny diváky, kteří připluli dnes odpoledne. Jsem dohlit hned brzy. Rodu Dohalských z Dohaly, tedy tvrzi pocházející původem až v druhé polovině 14. století, abyste se podívali, abyste shlédli naši 12. zimní bitvu z cyklu Dračí sedba. Jak je u nás dobrým zvykem, představím vás opět hlavní role, takže hlavní roli barbarského náčelníka zde se hraje Miloš. Královské gardě, který bude jít na starosti Bouzla, na výšku, obřetel rytířského vojska Král. Takže, jestli si ještě vzpomínáte, kde jsme skončili minule, takže skončilo to loni tak, že hrad dobili barbaři pod vedením regenta, ze kterého se stal barbarský náčelník. A jak to bylo dál, se dozvíte právě za chvíli. Takže dámy a pánové, začínáme. Děkuji.